Plastíková. Odmítnutí. Tým byl bohužel diskvalifikován. Povalina posla. Ona čučíšuje a On byl klidnější. Mrcha jedna. A je to v prdeli. Teď to zaběhne čistě, ne? Chcete se? Jo. Ježíši Maria, co to tam udělal teďko? Úplně jí vytlačil, chudinu. Pane vedoucí, musíte si tam udělat nějaký pořádek. To jsou jako... Jí zabiju, ty vole. Já jí zabiju, tu Veroniku. Ale zónu má pěknou, takže jako za mě pochvala. Jo, hele, ono se to dá. To chce fakt, jako, ať si zvykne trošku víc na to cizí prostředí. Hledá ňamku? Žádná není? Jezevčík. Jo, jo. Jesodor. Prdeli. Diskvalifikace bohužel. Jak se hádá? Zónu udělá krásně. Zóny má Teď jsem čekal, že ho vystřihne. Já myslím... Chudák. A kdo větší, jo? To je škoda. Tak ještě jedna. Mám přál takovýho psa jednou. pojede všechno. Já vím, že to je dobrý. A ona mi běží radostně. Jo, dobrý je to, dobrý.